Zdravím diváky, divačky, solárníky, baterkáře. Jsem tady s dalším videem ohledně této baterky. Minule jsme skončili přesně v této fázi. Jenom jsem to odpojil, aby zbytečně to nesálo energii z baterek. Ono tohle má brát, já nevím, někde kolem možná wattu, takže zbytečný watt pryč každou hodinku. Já jsem tady mezi tím ještě trošku učesával ty kabely, zapojoval jsem tyhle baterky taky, aby mi to na to konečně běželo. Jo, teď se aspoň dobíjejí, protože venku neustále prší, jo, jsou všude ty záplavy, takže stejně můžu dělat maximálně vevnitř. A teď teda mám v plánu nějakým způsobem už tady tu baterku taky konečně připojit k tomu měniči. Jo. Našel jsem si k tomu kabely, já vám ukážu, co jsem tady objevil. Takže jsem v zásobách našel takovýhle drobečky, je to takový pan kabel. Už to mám taky dlouhý leta, jo, když jsem to kupoval od jednoho typka, který dělal někde na nějakých likvidacích elektroniky. Tady píšou, já nevím, jestli to tam bude vidět, jo, tady je to vidět, že to umí 350 Ampere při 600 voltech. Jo, tohle jsou prostě nějaký profi spojky. Ty kabely jsou docela dlouhý, já už podobný, nebo možná i totožný, používám u toho 24 voltového systému, máme osvědčení, jo, ten kabel pevně koučkej taky právě, krásně se nechá natvarovat a jsou tak silný, že si myslím, že úplně v klidu tady tu vzdálenost k té baterce by měli zvládnout, jo? Protože fakt jako to jsou kabely jako blázen. Mají už bočka, komplet prostě všechno origo udělaný, tady ty spojky, to je taky mazec, jo? To je, řekněte, jak mám velký palec, tak tohle to je větší. Takže to by mělo zvládnout úplně všechno, co budu potřebovat. Teď akorát musím vymyslet, jak to k tomu zapojit, abych tam nevytrh ty kontakty, jo, nebo ty konektory z těch baterek, takže to budu muset udělat všechno prostě tak, aby to tam leželo volně a jenom se to k tomu přitáhlo, což bude asi největší zlo. A samozřejmě musím vymyslet nějaký držák na tu BMSku, jo, takže to budu dělat jako první ten držák na tu BMSku, pak si budu hrát tady s tímhletím panem kabelem. BMSka je odpojená, teď jsem si k tomu vyříznul tady krásně takový prkýčko mezi, tam přichytím teď na šrouby normálně z boku. A na to bych chtěl tu BMSku předělat. Jo? Zase jsem to dal vejš, abych měl právě krytý všechny ty kontakty, případně zase tady někde udělám nějaký prořez, abych tam natáhnul ty dráty. Jo, protože mně se právě líbí to, že ta BMSka bude tady z čela, bude na to krásně vidět. A druhá věc je právě ta, že pak se to celý zakryje nějakým plexisklem, aby sam nemohlo do toho nic padat. A tím pádem to bude docela pěkně zavřený. Jo? A hlavně to bude i po ruce. Protože co si budeme povídat, ty kabely prostě dlouhý nejsou a já když bych to dával někam do lejc, tak už mi to prostě nedosáhne, takže fakt to BMSka musí být tady co nejvejš, aby ty drátky mi tam dosáhly. Jsem docela líný člověk, takže to nechci předělávat, jo, ty dráty nastavovat, takže proto to udělám takhle. V podstatě jsem to podobně udělal u té druhé baterky, kde to vypadá přesně takhle, jo, takže takhle bych tu BMSku udělal i tam. Zase tam budu mít taky přesah nahoře, takže mi to bude krýt tyhle ty kontakty, které by jinak byly odhalené. Jinak jsem si psal tady tu druhou, abyste měli porovnání, takže tady ta spodní je 60, tahle ta horní je 150. Jo, vidíte, že rozměrově tam moc rozdíl není. Jediný, co tak v těch kontaktech, to jsem zmiňoval, právě už jsem ji rozbaloval. To určitě uvidíte tam v tom videu, nevím, jestli dám tohle dřív nebo to druhý, já to tam dávám tak nějak, jak mi to přijde pod ruku, protože, jak vidíte, pořád něco dělám, pořád něco točím, tak úplně nestíhám se tomu za stolik věnovat a dávám to tam, jak to stíhám. Dobrá, tohle je takhle připravený, tam to jdu našroubovat a za chvilku to přiděláme. Chvíli jsem si tu hrál s tou BMSkou, vymýšlel jsem, kam bych ji tady tak přidělal a ty dráty mi prostě pořád nevycházely, jo? Musel bych to vyříznout pomalu tady odsáď až sem, abych se dostal nějak líp. Takže jsem se i rozhodl teď, že to zkusím celý předělat, tady už jsem to začal odmontovávat. Jo? Předtím jsem měl, že by byly koncový tady tyhle ty venkovní. A rozhodl jsem se, že udělám tady tyhle ty zadní, jo? I kvůli té kabeláži, aby byla blíž té zdi. Takže teď to musím celý sundat a nadat to na správný místa, zase to celý přeházet a snad už mi potom i ty kabely vyjdou, doufám teda, no, uvidíme, za chvilku se to dozvím, jestli jsem teď udělal dobře nebo ne. Tady menší update, takže to přemotání komplet pomohlo, kabely už dosáhly, tady je to takový celku volnější vhodně, než to bylo, kromě toho jednoho posledního drátku tamhle k tomu plusovému konektoru, takže stejně tady opravdu budu muset nějaký výřez udělat, aby se těm kabelům trošku ulevilo. No, takhle jsem si tady tak nějak zatím na prasáka napojil tyhle ty kabely, které k tomu byly, aby mi to dosáhlo tam, kam potřebuju. Tady už jsem si napojil ten pan kabel.
Takhle jsem ho tady zatím natáhl. Tady by se mi líbil, kdyby šel jako skrz, aby mi nepřesahoval. To budu muset ještě vykoumat, jestli to tady taky vykrojím, nebo bych udělal díry skrz, ale spíš to asi vykrojím, aby ho tam jako zapustil. No a ten plusový, ten mám vlastně takhle hozený tamhle zatím. Jo, jsou dlouhý, ale nechci cvakat, protože mi jich přijde fakt jako škoda, jsou pořádní kabely. No a tady vlastně mám teď takhle vyvedenou tu koncovku, kam si můžu připnout normálně to, co budu chtít. To znamená ten druhý protikus a ten půjde už tamhle do měniče. Takže to si myslím, že by takhle mohlo fungovat. Za chvilku to budu zkoušet zapojovat, tak jsem zvědavej. Snad mi tady nic nevyhoří, určitě vám to taky ukážu. Zapojení mám hotový, VMS-ka jede. Všechno jsem to doutahoval, neutahoval jsem to moc, mám tam ty hliníkové štefty, jak jsem se bál. Nicméně, když jsem to zapojil poprvé, tak svítila červeně. Říkal jsem si, co se děje, kouknul jsem normálně přes aplikaci do ní a zjistil jsem, že se mi povedlo nějak záhadně prohodit tady tyhle ty dva kabílky. Takže ono mi to psalo, že článek 15 a 16 má 0 V napětí. Je fajn, že je takhle šikovná, že krásně řekla, který ten článek tam má nějaký problém. Takže jsem to rychle ještě přehodil. Tohle to je teda extra, protože bohužel ten červený napájecí kabík mi tady tudy nedosah, i přesto jsem to tady vykrojil. Tak furt byl krátkej, takže jsem musel to udělat takhle, bohužel. No, ale zatím mi to nevadí, uvidím do budoucna. Tam je nevýhoda ta, že ono to má tady tenhle ten konektor, jo? Takže já stejně budu muset použít tenhle ten drátek a maximálně ho prostě prodloužit o fiko nějakým spojem, jo? Takže to asi pak něco seženu, vymyslím, tady už jsem nic teďko nehledal. No a jdu toho teda komplet připojit do toho mýho systému, do toho měniče. Uvidíme, jestli se zadaří hned na poprvý a jak to bude fungovat, jsem na to docela zvědavý. Jo, takže já teď musím říct proti kus tohohle kabelu, přidělat ho k tomu měniči a zapojit to tam. Baterka připojená, krásně jsem to cvaknul, tohle se mi líbí, to je opravdu jednoduchý, cvaknete, nemusíte nic rozpojovat. Tady jsem to namontil takhle do toho mýho terminálu. Tohle jsou taky zajímavý docela spojky, jsou to nějaký ze stoupaček z nějakých paneláků, tenkrát jsem jich koupil docela krabici. Jo, víte, tady takhle používám, mě to přijde docela šikovný, jo, a byly úplně za směšnou cenu proti nějakým klasickým, který se dá používat. A samozřejmě jsou tady na ty velké kabely i dělaný, jo, takže tam se toho dá poměrně dost hodně nadspat. Nicméně, měníš teď minimálně naběh, ukazuje plnou baterku, já se musím podívat do nastavení, jo, protože mám nastavený na ty louhovky, na který běžel celou dobu. Je teda i vypnutý, vidíte, že nedobíjí, protože venku je furt hnusně prší a už je taky skoro večer. Už na to je napíchlý i tady tenhle ten malý lump, ten už tam taky něco málo posílá. A myslím si, že teďkon teda mi zbývá akorát kouknu na to nastavení a nějakým způsobem to udělat. Ale abych úplně nekecal, myslím si, že už to můžu i zapnout. Takže schválně zapneme. Cvak, přepnu přepínač sítí. A tady už vidíme, máme doma docela pěkný odběr, manželka tam má něco rozjetýho, nevím co tam je, už nějaká sušička, pračka a podobný zvěrstva. Takže uvidíme, koukneme se, co nám to tady bude psát do té baterce. 200 voltíků nám tam dávají fotovoltaika, jestli nám dává nějaký vaty, no dává to 0,0 nic, prostě fakt je to zabitý. Napětí baterky máme takovýhle. Takže si myslím, že taky úplně na pohodu, no a teďkon teda půjdu do toho nastavení. Důležité je, že mi to chodí, takže já si tu s tím ještě pohraju s tím nastavením a problém už v tom určitě nevidím. Jinak pak se koukneme na nějaký ty hodnoty v tom programu, jo, já o tom už mám fakt roztočíno, akorát jsem to ještě nedodělal, protože pro mě byla teďkon priorita dodělat tady tu baterku, aby mi právě na to ta domácnost mohla teďkon už v klidu jest. Takže takhle domácí lifepoučková baterka, není to nic složitýho, ale zabere to mraky času, jo, když to člověk veme, než to poskládá, než to zapojí, to je vždycky to nejhorší, ale myslím si, že teď už to bude dělat jenom radost a šetřit kačky. Díky, že koukáte a mějte se.